Jsme na začátku sportovní části Třineckého magazínu. Vítejte! Hokejoví oceláři Třinec v pátek 10. a v neděli 12. prosince pokračovali v předreprezentačních zápasech v domácím prostředí. K pátečnímu utkání 31. kola Tipsport Extraligy si pozvali podle aktuálních statistik oblíbeného soupeře z Českých Budějovic. Motor v novodobé historii s třineckými draky nehraje rád. V minulosti na Třinec uměl, aktuálně to ale neplatí. V průběhu letošní sezóny České Budějovice ještě ocelářům nedali gól. Celkově svěřenci Václava Varadi před tímto zápasem nedostali od českobudějovických gól 197 minut a nedali ho ani v 31. kole Tipsport Extraligy. Po dvou vychytaných nulách Marka Mazance dostal pro tento zápas příležitost podržet zajímavou statistiku Ondřej Kaceto. Jen krátce po první odehrané minutě se hokej ve Vergaréně zastavil. Oceláři dali gól, jenže hostující kouč Patrik Martinec si vzal trenérskou výzvu a byl úspěšný. Sudí viděli během hokejové akce Třince hru vysokou holí a branku Třince neuznali. V 10. minutě byl díky špatné rozehrávce hostujícího Hrachoviny blízko třinecký David Kofroň, ale puk do sítě nedotlačil. Bezbrankové skóre se tak přepisovalo až v 16. minutě v početní výhodě Třince. Marinčin nabyl ve výborné herní pohodě hrajícímu Kudrátkovi a draci vedli. Úvodní třetině trochu studený českobudějovický motor se do druhé části zahřál na provozní teplotu. Hned ve 23. minutě z toho byla nadějná gólová situace. Valský poslal na Kacetla Vráblíka, ale ten měl semafor s červenou stopkou připravený. Hosté krátce po polovině zápasu znovu nepříjemně dotírali na třineckého brankáře. V koncovce druhé části na druhé straně přesilovkovou střelu Erika Hrni z pozice hostující Hrachovi nakryl. Uklidňující branku oceláři vymysleli v 47. minutě. Bratři Kovaščíkové a střelec gólu Andrej Nestrašil zvýšili na 2-0 pro oceláře. Pět minut před koncem v klidu dohrávaného utkání měl střeleckou příležitost znovu Nestrašil. 11. trefu v sezóně ale nepřidal. Gólovou tečku zápasu obstaral do odkryté českobudějovické klece nejlepší hráč utkání na straně ocelářů Ondřej Kovařčík. Motor ani ve třetím vzájemném utkání s Třincem gól nevstřelil. Nejenže neukončil sérii 4 porážek v řadě, ale nedal Třinci gól dalších 60 minut, čímž se doba bez branky proti Třinci natáhla na celkem hokej neuvěřitelných 257 minut. Třinec si upevnil vedení v tabulce a odskočil druhému Manfieldu na 6 bodů. O dva dny později, v neděli 12. prosince, Třinecké v rychlém extraligovém sledu čekala opět před domácími fanoušky nepříjemná Plzeň. Před tímto utkáním měli oceláři z Indiány ze dvou duelů na západě Čech zcela vyrovnanou bilanci. Čekal se proto znovu urputný souboj. V tabulce 4. Plzeň přijala do Třince v dobré herní pohodě i přes porážku s Pardubicemi v posledním odehraném kole po samostatných nájezdech. Oceláři měli za sebou pro změnu páteční vítězství nad motorem České Budějovice. První souboj ve Vergaréně těchto soupeřů právě proto sliboval zajímavý hokej. Duely na západě Čech skončily nerozhodně bodově i na skóre. Jediné, co hrálo do dračích spárů, byla bilance Indiánů ve Vergaréně. Od druhého semifinále v roce 2019 vozili do Třince Luky, ale šípy nechávali doma. Od té doby zapsali 6 porážek bez jediného bodu a tak motivaci měli Indiáni před zápasem velkou. Souboj hokejových týmů z elitní extraligové čtyřky od úvodních minut nabídnul minimálně slušné herní tempo, přestože se z něho nevytvořily zásadní gólové šance. Oba celky s naprosto vyrovnanou bilancí si byly oboustranně vědomi kvalit soupeře.
Jako první se do gólové situace prosadili domácí, když Hrňa v početní výhodě dvakrát pálil na hostujícího Pavláta. První střelu plzeňský brankář kryl, s druhou mu pomohla dobře postavená tyč. Ani Plzeň nepřijela do Třince jen bránit. Ve 13. minutě musel Kacetl zasahovat proti více než gólové příležitosti hostí. Na branky nepříliš bohatá zahajovací třetina nabídla ještě v samotném závěru šanci Indiánů v přeslové hře bez gólového efektu. Branky začaly padat ve střední části a ta první do sítě třineckého Kacetla. Vyloučený Marinčin nestihnul ani zahřát trestnou lavici a hosté po odehraných 8 vteřinách mrtlem utekli o jednu branku. Na šance pestřejší druhá třetina nabídla tisícovce diváků obou straně útoční hokej. Oceláři pokračovali v koncertní šňůře po kleci Pavláta. Další tyč zastavila ve 27. minutě pokus Nestrašila. Aby těch tyček nebylo na jeden zápas málo, ve 34. minutě Douderovo nahození, které možná změnilo směr díky teči Marcinka, po čtvrté cinklo okovovou konstrukci Pavlátovy brány. Zasloužené vyrovnání přinesla až 37. minuta při vyloučení Marinčina, který sledoval stresné už druhý gól. Pikal u prvního a pikal i u vyrovnávací branky v oslabení z hokejky výborného Kundrátka. Dobře odehranou třetinu mohli domácí korunovat v závěru. Skóre se jim nakonec díky zákroku Pavláta na svou stranu převážit nepodařilo. Oceláři měli do třetí třetiny výborný vstup. Erik Hrňa nejenže připsal do osobních statistik 3. extraligový kanadský bod, ale hlavně přihrál obránci Kundrátkovi, který ukázkovou pumelicí uklízl pavouky za Pavlátem 2-1 pro Třinec. Oceláři vedli až do smolné 43. minuty. Místo vedení 3-1 po střele Arona Chmielovského, opět již po páté v tomto utkání pouze do tyče, se probudilo nepsané pravidlo. Bulíř na druhé straně z protiútoku dal a zároveň srovnal na 2-2. V koncovce třetí třetiny zápas relativně v poklidu klepal na prodloužení, kam ale nedošel. 12,9 vteřiny před koncem aréna stichla po nahození kapitána Plzně Čerešňáka, které třinecký brankář Kacetl propustil do sítě. Indiáni tak vybojovali v Třinci po velmi dlouhé době až na 7. pokus 3 body do extraligové tabulky. Před Vánoci je to ze sportu vše. Užijte si klidné, pohodové a hlavně zdravé vánoční svátky i nový rok. A nezapomeňte i mezi cukrovým aspoň lehce sportovat. V novém roce se na vás budeme těšit. Mějte se pohodově. Na viděnou.